Přemýšlel jsem, co by mohl být pro mě dobrý obor. Chtěl jsem dělat něco s lidma, chtěl jsem dělat něco z analytického, něco s čísly. A ta sociologie tak vlastně hezký snoubí oba tyhle dvě polarity v jednom poli. Já bych řekl, že sociologie je jedna z profesí, kde těch cest je strašně mnoho. Od lidí, kteří dělají lidský zdroje, přes lidi, kteří dělají výzkum, lidi, kteří dělají big data, až po lidi, kteří dělají inovace. Já jsem se vydal hned několika cestami. Dělal jsem v oblasti lidských zdrojů, dělal jsem nástroj, který slouží na řízení týmu nebo na zvyšování efektivity týmu nebo zlepšování spolupráce. Říká se tomu sociomapa a je to graf, který slouží team leaderům nebo lidem, kteří řídí týmy, na to, aby pochopili, jak ten tým funguje, kde jsou velké bariéry, ta mapa se hezky zvlnila, bylo tam nějaké údolí, tak tam vidíte, že je nějaký problém v komunikaci. Takže jeden z těch směrů, které jsem dělal, bylo sociomapování nebo práce s týmami. Dělal jsem i tak jako v životě, vždy jako přeskakuju, jako když dělám dlouho s lidmi, tak mě to pak láká k číslům a pak mě to zase láká zpátky. Pak jsem dělal big data, neboli velká data. Pracoval jsem v konzultační společnosti. V Čechách se programovaly věci, které v Londýně se prodávaly a já jsem byl člověk, který letal mezi Prahou a Londýnem a dělali jsme algoritmy, které předpovídaly budoucnost. Jeden z těch algoritmů předpovídal pro univerzitu, který student odejde a nedostuduje. To je celkem vlastně zajímavý, protože ty big data, když se to takhle jako veme a všechna ta data, které lidi za sebou nechávají, tak z toho se poměrně přesně, asi 70% přesnost se dá vytáhnout, který lidi už mají vlastně nakročeno někam jinam. Škola mi dala do života hezké nástroje pro budoucí kariéru, jednak vědecké přemýšlení, rozlišování faktů od lží nebo od fake news nebo od polopravd. A dále škola, co mi dala strašně důležitýho, je pokročilé nástroje na práci s daty a práci s lidmi. Náš nejtěžší předmět byly pokročilé analýzy, to bylo natolik těžké, že tam několik studentů plakalo, když zjistilo, jak je to těžké. Ale vlastně tyhle nejtěžší předměty jsou ty věci, které mi zůstaly doteď. Já vlastně doteď ještě z toho čerpám, protože jsem se naučil nějakou věc, která nebyla úplně triviální. Odseděl jsem si po nocích, jsem to studoval, ale vlastně bylo to hodně dobrý základ. Je to nějaká má konkurenční výhoda vlastně dodnes, něco, co používám a co ne mnoho lidí má.